Krásný prosincový den, vážení diváci. Vítejte u sledování Karvinského expresu. V tomto vydání vám během následujících 10 minut například ukážeme, jak těžké pro řidiče je včas zahlédnout tmavě oblečeného chodce ve tmě. A také se zastavíme na vánočním jarmarku základní školy Dělnická. Na Karvinsku došlo během měsíce října a listopadu ke 14 dopravním nehodám s účastí chodců. Policisté apelují na pěší, aby byli zvláště při snížené viditelnosti obezřetní a používali reflexní prvky na svém oblečení. Na těchto záběrech vidíte chodce v tmavém oblečení poblíž silnice z pohledu řidiče. Ve tmě, při dešti a sněžení. Bez reflexních prvků na oblečení jsou vidět velmi špatně. To se také projevilo v počtu dopravních nehod. Během pouhých 2 měsíců řešili policisté na Karvinsku 14 nehod. V 9 případech skončil střet chodce s autem lehkým zraněním. 2 zranění byla těžká a bohužel 3 chodci přišli při nehodě o život. Řidič, i když jede přes přechod, který je nasvětlený, který je bezpečnostně a stavebně technicky udělán tak, aby odpovídal normám, prostě toho chodce vidět nejde. Jo, protože fungují stěrače, ta viditelnost je omezená do značné míry, přes sloupek nemusí vidět pan řidič, anebo ta cesta se taky leskne a opravdu toho chodce jde vidět na poslední chvíli. Souvisí to i vlastně s brznou dráhou, kdy na kluské vozovce nebo na deštivé, za deště a takhle se brzdná dráha logicky prodlužuje a chodci by si to měli taky uvědomit, že když je vozidlo prostě v dostatečné vzdálenosti, nemusí to bezpečně dobrzdit a může snad dojít dopravní nehodě. Na zvýšený počet nehod chodci policisté zareagovali a zvýšili dohled na silnicích. Kromě dodržování pravidel silničního provozu všemi jeho účastníky klademe důraz také na prevenci. A tohle období je typické nedostatkem slunečního svitu a tak je pro nás nesmírně důležité upozornit chodce na to, aby k přecházení vozovky používali především přechody pro chodce a také, aby se vhodným způsobem zviditelnili. Použití reflexních materiálů totiž zajistí viditelnost chodce až na 200 metrů, což samotnému řidiči přináší dostatečný čas na vytvoření adekvátní reakce. Je vhodné tento reflexní materiál umístit na pohyblivou část oblečení, aby jsme zajistili, že to si toho řidič skutečně všimne. Při přecházení vozovky by se měl chodec neustále dívat okolo sebe a navazovat s řidiči oční kontakt. I když má totiž chodec zelenou, tak někteří řidiči mohou být bezohlední a toto nerespektují. Problematická může být také chůze v případě, kdy je chodník zasypán sněhem, je tedy neschůdný. A tady bývá problém v tom, že mnoho chodců chodí po nesprávné straně, chodí vpravo. Ale na silnici se chodí vlevo, v protisměru jízdy vozidel, tak, abych měl přehled, co přede mnou jede a mohl se třeba případně rozměrnému vozidlu vyhnout, ustoupit na stranu. V tomto počasí jsou komunikace velmi kluzké. Je třeba myslet na to, že ovladatelnost vozidla i samotná brzdná dráha se několikanásobně prodlužují. V Karvinské základní škole Prameny se konal tradiční den na ruby. Letos byl ale výjimečný. Místo výměny předškoláků z mateřinky se školáky se do školy vrátili seniori. Klienti z nového domova navštívili základní školu, vrátili se zpátky do školních let. Navštívili Montessoru třídu, kde jim paní učitelka s žáky představila, jaká je dnešní výuka, využili pomůcky Montessori a zároveň klienti sdělili žákům jejich zážitky z dětství, jak probíhala jejich výuka. Pro seniory si učitelé společně se svými žáky také připravili krátké kulturní vystoupení na pódiu a také v hudebně. Žáci 2C se připojili do programu a připravili si pro naše seniory moderní tanec. My jsme si připravili pro naše vzácné hosty takové pěvecké vystoupení. Ukázali jsme jim, jak to vypadá v naší učebně hudební výchovy. Něco málo jsme zaspívali, děti taky trošičku zatančili a popřáli jsme všem hlavně hodně zdraví. Seniori také dostali od žáků jako předvánoční dárek ručně vyrobené svícny. U žáků je zapotřebí podporovat úctu ke stáří, takže mám za to, že tato akce se stane tradicí pro základní školu Prameny.
Personál z nového domova si ze školy také odnesl dárek, obraz srdce skrze ruce, jako poděkování za jejich náročnou a smysluplnou práci. Základní škola Dělnická se na přicházející vánoční svátky připravila opravdu důkladně. Pro rodiče žáků i absolventy připravila bohatý vánoční jarmark. Nechyběly koledy, domácí punč a ani čerti s Mikulášem. Vánoční písně a koledy před budovou školy v podání dětí ze základní i mateřské školy naladily přítomné návštěvníky do vánoční pohody ještě před vstupem do školy. Ve vestibulu se pak za hlasitého odpočítávání rozsvítil stromeček a oficiálně tak začal dlouho a pečlivě připravený adventní jarmark. Jsem velmi rád, že dnes přišlo hodně rodičů, děti se v tom aktivně zúčastnili, máme krásnou výzdobu, krásné dárky. Ve všech patrech školy si lidé mohli prohlížet, ale i nakupovat domů vánoční dekorace a výrobky, které tvořili děti napříč všemi ročníky. Děti v rámci výuky tvořili od začátku školního roku nebo někdy od října spoustu různých výrobků, od andílků, ozdobiček na stromeček, adventních svíců, perníčků, někteří dělali i nakládané sýry nebo třeba oříšky v medu, nebali se jedných dárků, pustili se do toho opravdu s velkou chutí. A vlastně je to naučilo vážit si své práce, taky je to učí finanční gramotnosti, protože ocenit svůj výrobek není úplně jednoduché. Výtěžek z tohoto jarmarku půjde vlastně pro sdružení rodičů a přátel školy, které vlastně ty penízky zase potom zpátky vrátí dětem na výlety, akce, mikulářské balíčky a tak dále. Jarmark byl také o tvořivosti a zručnosti. Návštěvníci měli příležitost sami si vyrobit a vytvořit něco hezkého domů. Děti si mohou ozdobit perničky, vyrobit si svícny, udělat si vánoční ozdůbky, nebo mohou také navštívit naši čtenářskou dílnu, kde společně s paní učitelkou si přečtou vánoční knížky. Skvěle, skvěle. Byl jsem velice mile překvapen. Vynikající. Je to krásné pro ty děti. V každém patře měli různé stánky, i dcera tam, co jste vyráběli, že? Protože se jarmark konal 5. prosince, nechyběli tady čerti, andělé ani Mikuláš. Pro všechny návštěvníky si také zaměstnanci školy připravili malé občerstvení a vánoční punč. Na začátku tohoto týdne jsme vás informovali o záchraně psa, který uvízl na ostrůvku v korytě řeky Olše, protékající parkem Boženy Němcové. O den později se na sociálních sítích strhla lavina komentářů, kritizující městskou policii za to, že psa nechala utratit. Tvrzení se ale nezakládá na pravdě. Lavina negativních komentářů na sociální síti se spustila pod videem, kdy hasiči zachránili promrzlého psa z ostrůvku na řece a kterého pak předali strážníkům. Poté, co si majitel chtěl psa vyzvednout, dozvěděl se, že byl pes utracen, ne však karvinskými strážníky. V prvé řadě se chceme ohradit proti takovým dehonestačním tvrzením, že jsme psa nechali utratit, to samozřejmě ze zákona není možné. My psa, pokud je zraněný, odchytáváme psa, tak ho vezeme ke smluvnímu veterináři a ten rozhoduje o dalším osudu psa. Pes byl zraněn v zadní části těla velmi vážně. Jak je patrné i z videa, na zadní nohy se nemohl ani postavit. Měl třešťovou frakturu pánve s poškozenou uretru, byla tam hematurie, močil krev, byla tam paréza, ztráta citlivosti, to znamená, že je přerušená pravděpodobně mícha. Jo? Takže neměl čip, nebylo na koho se obrátit, takže bohužel byl utracen. Třešťová fraktura pánve samozřejmě se trápil. Jak ke zraněním pes přišel, je otázkou. Vzhledem k místu, kde se nacházel, mu tato zranění mohl přivodit pád. Tam zevní zranění nebylo, jo? A jestli byl na ostrůvku pod mostem, tak bych to spíš, jsme tak asi zhodli, že nejspíše z toho mostu, že spadl. Já jsem dopoledne kontaktoval pana majitele, to jednání bylo velmi vstřícné, samozřejmě vyjádřil jsem mu účast a víceméně jsme si ty věci vyříkali. Jsme na konci. Díky, že jste byli s námi. Mějte hezký zbytek dne.